na přání pro všechny habiňáky, pro všechny motorkáře, kteří dělali vynikající motorkářské srazy, ale bohužel teďka nějak to není takové, jak bychom si to představovali, ale doufám, že zase doba motorek a doba ve velké kraši nastane taková, že to bude dobrý. Takže pro všechny motorkáře a motorkářky Pamela Anderson! Raz, dva, čtyři, šest! Yeah.